večer, děkuji upřímně. Děkuji upřímně, dobrý večer. Jsem jel autem a viděl jsem billboard prsa 68 600 jenom. Já nevím, je to hodně, nebo když píšou jenom, tak je to asi po slevě, nebo co? Kolik je to, pane Odvarku, je to málo nebo hodně? 68 600 za dvě prsa, no. Málo? Stávalo to víc, jo? Ne, tak já se o to začínám zajímat, protože dneska víte všichni, že se dá koupit už úplně všechno. Já teda začnu vnitřkem, jo. Já mám vojetý vnitřek, takže bych si vzal kolena a kyčle, tenhle ten pohybový aparát, no, z té gumy, no. A pak bych teprve dělal ten vršek, teď jsem koukal, že si jezdí do Turecka na vlasy. Taky zuby tam dělají, ale oni to dělají všechno jak turecky, takže to je na tu jednu sezónu a pak zase do Ankary na předělávku, no. Plus ty letenky a tak dále. Pak je další věc, že teďko ta umělá inteligence, ta už vám udělá fotku ksichtu takovou, že můžete vypadat jako kdokoliv. Teď vyšla série amerických prezidentů a všichni mají takovýto Mikado z 90. co tady nosil Jaromír Jágr, takže jsem viděl Bidena s tímhle účesem, vypadal výborně. Ale taky vám udělej fotku, jak bude vypadat případně vaše dítě, teda fotku podobiznu, vytvořej portrét, jako otázka, jestli to je pravda. A začínají ohromný problémy už jenom s těma fotografiemi, komu patří autorský práva, když ta umělá inteligence vytvoří fotografii třeba mě s Mikádem. Jestli jako to patří, ty fotobanky, některý to odmítají, některý to přijímají a některý nabízejí, že to dokonce sami vytvořejí. Tak nevím, uvidím. Co teda nechám určitě si udělat, kdybych si nenechal dělat nějaký ty vnější úpravy, tak si tady nechám vytetovat originál.